které se ozývá spod kapoty téhle modro-černé E34. A u nás tady nastupuje do první kvalifikace. Určitě jste si toho všimli. A u nás dlouho držel ruční brzdu, tím ztratil rychlost, auto se začalo automaticky srovnávat, no a skončilo to obrovskou korekci v první pravé zatáčce, pak už měl málo rychlosti, nedokázal pořádně propojit do druhé pravé zatáčky. Pro něj tedy v tuto chvíli tato kvalifikační jízda nebude končit určitě nějakým velikým bodovým přídělem. Nakonec Arunas z první kvalifikační jízdy vykřesal 25 bodíků, tak aspoň nějaké body tam jsou. No a s tímto ziskem se tento závodník z BMW E34 nastupuje do druhé kvalifikační jízdy.